No tak určitě začali jsme výborně, dali jsme dvě rychlé branky, ve druhé třetině jsme přidali třetí a asi jsme se trošku uspokojili, viděli jsme se, asi že jim dáme zase 10 jak minulý zápas a tam byla chvilka nekoncentrace a málem se nám to v závěru ještě vymstilo. Zaplať pánbu, že jsme to nakonec udrželi, nechvě tam v nás podržel a dva body zůstaly doma. V čem byl rozdíl mezi tím začátkem a potom tím zbytkem zápasu, poté co oni dali góly? No, tak oni víceméně dali takové šťastné branky, ale to pramenilo z toho, že vlastně, že jsme trošku polevili, přestali jsme hrát, no, takže to by se nemělo stávat, no, na příště. Dáváte teďka hodně gólů, našli jste ideální složení těch útočných formací? No já bych řekl, že asi jo, no, teď to tam padá i přesilovky, nám vychází, takže je to dobrý. Spolupráce s Petrem Adamem, jak funguje? Jaký máte úkoly? Úkoly asi dávat góly, že jo? No, zatím si myslím, že nám to jde, takže jenom aby nám to vydrželo. Dávat góly se vám daří? Jaká je spokojenost vaše osobní zatím s výkonama? Jo, tak není to špatný. V neděli vás čeká zápas v Linci. Je to pro vás speciální? No, tak jako Linz hraje hokej. Já myslím, že se už na zápas těšíme a jedeme tam pro nějaký body, takže určitě nejedeme jenom na výlet.